ROG Carnix a trošičku atypický styl videa. Já mám bílý sluchátka, tohle jsou Harman Kardony a tady mám právě zmíněný Asus ROG Carnix mikrofon. Vy mě nejspíš uslyšíte s nějakým zpožděním, protože teď to táhnu z PCčka na odposlech do zesíku a ze zesíku do Macu a tak dále a tak dále. Proč to dělám? Protože úplně jako první věc se podíváme na nastavení tohohle mikrofonu. O co nám tady teda jde? Jde nám o to, že vidíme hlasitost a toto je hlasitost, která jde tady do zesíku. Sluchátka mám nasazený zvlášť a tady vidíme, jak moc hlasitě snímá náš mikrofon. To si můžu nastavit tady jedno kliknutí, což sama o sobě není úplně příjemný, protože to kliknutí se promítá do toho mikrofonu. A můžu si upravit hlasitost snímání mikrofonu. Problém je, že když nastavím i blbých 38%, pojďme se na to podívat, tak jsem schopný ten mikrofon přebudit. Co to je za blbost? Proč to tak je? Můžu vědět? Já když budu prostě hulákat, tak je to přebuzený. Při tak malým slabým snímání, přitom ideálně, já bych potřeboval být, aby mě sbíral dobře, třeba v nějakých 84%. A v tu chvilku, kdy já tady zesílím hlas, jde to úplně do kýble. To je první chyba, kterou vidím u toho mikrofonu. Buď to bych si to musel neustále štelovat a jezdit tam s tím podle toho, jestli chci nebo nechci křičet. Já nevím proč, ale je spousta značek, konkurenčních značek, nebudu jmenovat, protože tohle je Asus video, který mají antipeak. Tady ho rozhodně nemám. Proč? Mohl bych vědět, proč tady nemám antipeak? Dobře, pojďme do ROG Armory Crate nastavení tohodle mikrofonu. Mikrofon. Šumová brána. Můžeme si zapnout, vypnout, ale šumovou bránu nechme. My nechceme, aby nám teď něco ořezával. Perfektní hlas, to je věc, na kterou já jsem hrozně zvědavý. Ukaž mi to. Perfektní hlas. Jak budu znít perfektně? Jo, budu píkovat. Budu perfektně píkovat. Zkusíme to kousíček stáhnout, aby nepíkoval. Měl bych mít teďka perfektní hlas. No dobře, já si myslím teda osobně, že mám perfektní hlas pořád, ale můžu si tady zavíst nějaký filtr, který nemá nic společného s antipíkem, ale měl by mě krásně doladit. Měl bych znít studiově, rádiově, měl bych znít prostě absolutně interesantně. Jinak stažený světlo máme právě kvůli RGBčku v tom mikrofonu, aby jsme na to viděli. Perfektní hlas zrušíme. Vysokopropustný filtr. Jo. Když ho vypnem, pojďme vysokopropustný filtr, dobře, tak to nám taky nepomáhá, takže vysokopropustný filtr, šumová brána a perfektní hlas. Zkusíme, jak to vypadá, no ne, nevypadá, že? Halo, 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 halo. Musel bych hodně pracovat s tím volumem mikrofonu, to znamená, když budu chytit blíž, musím si to stáhnout na 50% by voko. Halo, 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 dobrý. A ještě aj tak to šlo do píku. Pak když půjdu kousíček dál, musím si to zesílit, zase trošičku nahnat nahoru a vzhledem k tomu, že tady nemám žádnou vizuální zpětnou vazbu, kde bych viděl, na jaký volume jedu, no tak mám prostě smůlu. Nevadí, nevadí, OK. Jdeme dál. Tohle všecko vypneme, protože to nás netlačí. Ten vysokopropustný filtr je to, co můžu zapnout dlouhým podržením tlačítka na mikrofonu. Lup. Podržím. Klap, zapnutý vysokopropustný filtr. Šumová brána by nám měla pomoc proti šumu, proti takovému tomu nízkofrekvenčnímu ruchu z okolí. Ale to nechceme, necháme to takhle, OK. Toto je vysokopropustný filtr, je high pass filtr. OK, spodních ideálně 75 decibel by mělo být říznutých pryč. Nastavení mikrofonu. Hlasitost přehrávání je to, co mi jde do sluchátek. To mám už tady. Tenhle ten mikrofon má svoji vlastní zvukovku a jde s USBčkem i do analogu na 3,5 stereo jack. Cajk. To si já nechávám na 100%. Zase, když to budu chyt ovládat tady na mikrofonu, překliknu si a můžu s tím pracovat. Nechávám si to na 100%, abych se slyšel aspoň trošku. Překliknu si zpátky, teď pracuju a vidíte to tady s mikrofonem. Se ziskem mikrofonu. Je to takový... Mě rozčiluje ten pík hlavně, jo?
ovládací panel, míchání kanálu, jsem čekal cokoliv, ne levá, pravá. Jako sorry, ale dobrý, OK. Hlasitost, super, vidím, že víceméně jako kontinuálně non-stop píkuju. Takže si to pojďme stáhnout, kdy přestanu píkovat. Já píkuju vlastně pořád. Jsem na 50% gainu mikrofonu a píkuju pořád a mluvím pořád stejně. Proč? Co to je prostě... OK, pojďme zpátky na 80, ať je mě aspoň trošičku slyšet. 24 bitů, skvělý, 48 kHz, můžeme dát i víc, ale 48 kHz, já si myslím, že je to absolutně paráda, postranní tón, totálně netuším, co to znamená. Můžeme se podívat, zobrazí se nám nějaká plovoucí nápověda? Ne? Co je postranní tón? Aha, nevím. Ale já se teďka aktuálně neslyším, skvělý. Chci se slyšet. Poslouchat toto zařízení, když to vypnu, přestane mi jít zvuk do zesíku a neuslyšíme vůbec nic. Dobře, jsme zpátky. Pohoda. Osvětlení. Vypnuto. Je tma. Pojďme si to ukázat. Je tma. Osvětlení vypnuto. Statický. Svítí mi jednou barvou. Můžu si vybrat jakou. Mám kompletní RGBčko k mání. Nebo si můžu takhle nakliknout. Pecička. Můžu si prostě vybrat. Žlutá na mě působí víc jako zelená. Oranžová na mě působí jako oranžová, to je cajk, červená je sítě červená, zelená je sítě zelená, ale žlutá na mě působí jako taková ta světle zeleněučka, tyrkysová, dobrý, modrá cajk, fialová, OK, dobrý. Necháme si tam červenou, OK. Pulzující, dýcháme, jasně, pohodka. Stroboskop. Nedýcháme, jenom blikáme. Bah, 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 bah. Můžu si nastavit rychlost? Já doufám, že ano. Aha. Nemůžu. Dobrý. Barevný cyklus. Nemám do čeho šahat. Tady to máš, prostě jede to v barvičkách. Duha. Nemám do čeho šahat. Tady to jede v barvičkách. Prolíná se to mezi sebou. Hudba. That's music. Podle toho, jak já mluvím... tak se mi přizpůsobuje. Ale proč končit tady? Proč nepokračovat dál? Proč tady nemám ukazatel? Toho, jak silný gain a jak silný volume já mám nastavený. Proč? Nevadí. Nemám tu možnost. No a potom Aura Sync a můžu jít do Aura Creatoru. Problém s Aura Syncem a s Aura Creatorem je ten, že musím být připojený k PCčku a musím to mít zapnutý. Takže dobrý, mě tohle toto vrcholně trigruje. My bychom se teďka mohli vrátit čistě na Maca a mohli bychom to vyzkoušet s normálním fungováním. Dáme si trošičku tmavší červenou, ať nás to neprudí. A mohli bychom to vyzkoušet připojený přímo k Macu v OBSku. A bez latence, bez ničeho. Dál si tady nemůžu nastavit nic. Já jsem čekal, upřímně, jsem čekal nějakou ekvalizaci. Dobře, tady máme ekvalizer přirozený. Tmavý ekvalizer, OK. A jasný ekvalizer. Dámy a pánové, jakmile budu na jasném ekvalizéru, jsou tady neskutečně výrazný sykavky. Jdu strašně lehko do píku. Tmavý ekvalizér, slyším se víc nabasovaně, slyším se víc jako studiový zvuk, pořád neskutečně neskutečně výrazný sik, to je hrozně nepříjemný. Přirozený. Dámy a pánové, dobrý večer. Já se jmenuji Mike Gorvin a dneska vás budu provádět reviewčkem tohoto mikrofonu. Hele, celkově by to nebylo špatný, kdybych nešel non-stop do nějakého píku. A ať už jsem jakkoliv daleko, do toho píku jdu prostě velmi, ale velmi lehko. To trošičku zamrzí. Celkově velká výtka k tomu mikrofonu, že neskutečně lehko píkuje. Přehodíme se na Maca. Jsme připojeni do Macu, já se absolutně neslyším.
připojený k Macu a zvlášť připojený zesilovač. Vy každopádně v OBSku a společně s chatem ve svým zvuku, ve svých sluchátkách nebo na svých reproduktorech slyšíte, co já říkám. V což pevně doufám. První věc, kde já mám problém, já sklapnu a něco vám ukážu. Jsem úplně potichu, ale mikrofon Carnix mi tady něco propouští. Já nevím, co to je. Už minule jsem si toho všiml a říkal jsem si, brácho, co to je za zlo? Dobře, já si otevřu nastavení systému a půjdeme se podívat zvuk, vstup, překliknu se na Carnix. Jsem tak, jak bych si asi přál být a je mě teďka slyšet velmi dobře. Jo? Myslím si, že teď je to prostě fantastický. Zachovalo se nám nastavení z PCčka, což cením, to se mně líbí. A já teďkom trošku jako gamer zvednu hlas. No to ne, o mě zase sejmul. Pík. Dobře, jdeme níž, než bych si přál. Jsme v půlce gainu tohodle mikrofonu. Už je mě slyšet malinko míň, ale pořád by to mělo být dobrý. Zůstaneme stejně. Jsme dál, než bychom měli být, jo? Vokus dál, než bychom měli být. No to ne, on mě zase sejmul. Už nepíkujeme, to je cajk. Ale je mě slyšet docela slabě. Hej, píkujeme. Budu sedět tak, jak sedět mám. Dám se na takovouhle vzdálenost od mikrofonu. Hej, pík, OK. Stáhneme to o dalších 15%. Hej, pořád to jde do červených, ale už to není tak zlý. Stáhneme se na minimální možný zisk tohohle mikrofonu a to je jenom 15% zisku. Hej, toto by bylo asi dobrý. Ale upřímně, já teď mluvím strašně zněžna. Snažím se ten mikrofon prostě nepřestřelit, nehonit ho, nedávat mu zabrat. Pojďme tam, kde bych chtěl být úplně normálně. To znamená asi tady. A kdykoliv jenom trošičku zvednu hlas, vezeme se. Dobře, přestaňme ho šikanovat, přestaňme do něho hulákat, že píkuje. Toto je absolutně ideální vzdálenost, jak fungovat s mikrofonem. Když se posunu asi půl metru daleko od mikrofonu, bude mě slyšet takhle. Když se posunu metr od mikrofonu, bude mě slyšet takhle. Já si myslím, že pořád to zní docela dobře a slyšitelně a OK. A když se posuneme víc jak metr a půl od mikrofonu, bude mě slyšet nějak takhle. Záleží na vás, já si myslím, že by to mohlo být i dobrý. Je to klasický kardioidní mikrofon. To znamená, sbírá něco ze zadu, ale majorita ze předu. Kolik toho sbírá ze zadu? Vezmeme si jako první a vypneme ji. Klávesnici Asus. Klávesnice vypnutá. Je to ROG Scope 296. Jdeme mydlit do klávesnice. Řekl bych, že je docela dobrý. Teď to prohodíme za poměrně hlučnější klávesnici. A tou hlučnější klávesnicí je lowprofilovka Newfi E96-2. Tak tohle bylo zlý. Dobře, toto není úplně OK, ale ten kardioidní záznam tam nějakým způsobem funguje. Teď se pojďme podívat, jak vlastně kardioidní záznam, kardioidní snímání mikrofonu funguje. To znamená, pokud jsem přesně proti mikrofonu, sbírám, jak mě sbírat měl. Teď se budu otáčet postupně dál a dál a ten mikrofon mě samozřejmě míň a míň snímá. Teďkom jsem přesně v zadní části mikrofonu a ten mikrofon by mě měl snímat absolutně nejmíň. Budeme se otáčet zpátky. Teď jsem v 90 stupňovém záběru a teď se dostaneme zase zpátky do čela mikrofonu, tak, jak bychom měli být. Já ten mikrofon bohužel nemůžu zhodnotit pozitivně. Celkově ten záznam z toho mikrofonu by měl vypadat trošičku jinak. Očekával bych v dnešní době s dnešním přístupem už antipík a podobně. Každopádně, co můžu říct dobrýho?
je tady kovová základna. Jak dobře se kovová základna popere třeba z údery do stolu? Protože mám tady šokmountový uchycení, takže je to vlastně k ničemu. Když budu mlátit do stolu, když budu mlátit do mikrofonu, můžu se sebrat, povolit tady dole matku, nebo spíš šroubek než matku, a takhle získám čtvrtkovou díru a mikrofon si můžu usadit někam na rameno. Ten mikrofon je neskutečně citlivý, přecitlivělý, nemá antipík, nemá vůči tomuhle žádnou ochranu, a tak si to užijete, tu montáž. A já vám to přeju, protože já si to užívám taky. Já se aktuálně koukám na Alzu. Ten mikrofon stojí 5 000 korun. Co na to mám říct? Ne. Za 5 000 korun tenhle ten mikrofon nestojí. Určitě ne. Určitě ne. Za 5 000 korun já bych si ho nekoupil. Já bych do něho nešel. Jsou tady zavedené značky, které dělají mikrofony dlouho. A teď sorry, omlouvám se Asusům, třeba Rode. Nebo Elgato, který mi za takovýhle peníze nabídnou antipík, mnohem větší komfort, plnotučnou ekvalizaci, nabídnou mi spoustu zajímavých funkcí a nebude tam mikrofon, který bude neustále skvěle a fantasticky píkovat. Co na to říct? Vypadá dobře. V oblasti RGB mikrofonů má nějaký HyperX nebo něco takového, konkurenci a podobně. Tváří se, že má profesionální kapsuly, může mít profesionální kapsuly, tváří se, že má profesionální záznam na velmi vysokém rozlišení, to může mít, ale má prostě problém s píkováním. A já si nebudu neustále hlídat to, jak perfektně já mám být. Já vám teďka ukážu záznam z mýho mikrofonu, všecko bez postprodukce, bez úprav. Jsme na mým vlastním mikrofonu. Ať hulákám, jak hulákám, ten mikrofon nebude mít žádný problém. Vrátíme se semka zpátky na Asus. Zkusíme to znovu. Ať hulákám, jak hulákám. Dál už nechci, protože dámy a pánové, je 11 hodin večer. Necháme to být, budeme hodní. Já tomu nemůžu dát palec nahoru, já nemůžu říct, že ten mikrofon je skvělej. Prostě nemůžu. Teď jsem slyšet hrozně potichu. Zároveň je to hrozně nevybalancovaný. Je to strašně nevybalancovaný a je to podle mě nedotažený. Já mám od Asusu rád základní desky, grafické karty, pajšl do počítače, bedny. Jo? Pod stolem mám TUF-kovou bednu GT-čko 500, jsem s tím mega spokojený. Sluchátka relativně Asus umí. Asus neumí mikrofony. Sorry. Neumí mikrofony. Mám-li být úplně upřímný, Asus neumí udělat mikrofon. Buď to z něho zním, jako kdybych měl hlavu v kýblu, a nebo to má jiný problém. Dejte mě vy do komentářů vědět, co si myslíte, jak to vnímáte, jak to vidíte, a já se s tímhletím s váma loučím. Přijďte za náma live na stream na Twitch, čekněte mi kofi, na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. A já Asusům děkuju za zapůjčení. Loučím se s váma. Čau, čau, čau.